takže. Jo? To musíš se obcházet dokola jak idiot. Čauky, já jsem Karky, vítám vás u dnešního videa z GTAčka. Dneska je to vánoční speciál. Doufám, že to užijete a jdeme na to. Dnešním cílem, dnešním cílem bude ukrást helikoptéru nebo letadlo a nevím, budeme dělat dneska takové kraviny tady v GTAčku. Takže jo, ukrneme si tak hezké auto. Jo, vypadni, prosím tě, díky. Jo, tak. Tak se mi to líbí, bracho, dík, čus. Kadrsná hudba tady hraje. No, prachy si vezmu. Počkej, štětka, tak. Nechceš? Chceš si užít? Co to? Zmrde, vole. Já si tady užiju s tou štětkou, prosím. Tak si může nasrat, kyně. Tak jo. Ok, sorry za to, že jsem teďka nevydával jako nějak tak moc videa, ale... Prostě jednoduše jsem neměl čas na to vydávat. O, počkejte, to je letiště. O, ukradem letadlo. Tak, pecíkat, tetrik. Pojedem tak, tam vychytané, já už jsem to několikrát dělal. A když tady vždycky takhle vyskočte, jo, tady se zaparkujte auto, vyskočte tady a běžte sem. Tak, a tady někde by mělo být auto. Event, auto. Sakra, letadlo. By tady mělo být, ale vyskoč tam, díky. Oh, letadlo, vidíte to? Letadlo, tak jo, ale tohle to použiju jako auto a půjdu si pro tryskáč. Protože tryskáč je lepší než ten hoven, jo, takže. Jo, to musíš se obcházet dokola, jak idiot. Já už tady, dobré, tady zaparkujem, profesionálně zaparkujem. Tak, pojď, vyleď, ne, vyleď nahoru, prosím nahoru vyleď, dobrý, hele, máme v prdeli oba dva motory, ale to nevadí vůbec, jo, hele, letíme, to je úplně úžasný, my letíme, super, letíme, poletíme někam do prdele, nebo já vím kde, poletíme na ztracený ostrov morských panen, kde samozřejmě nic není, ale jen tak, abych byl za frajera, tak tam poletíme. Ne, kecám, nevím, tyjo, kam poletíme, ale jen tak, jako jsem vám chtěl ukázat, jak tady v GTAčku můžete mít jednoduše letadlo. Jenom nesmíte být kokot jako já a umí s tím létat, jo. Takže asi tak. No, další věc, kterou vám bych chtěl v GTAčku ukázat, je, jak si můžete úplně v pohodě zařídit různé zbraně a takhle. Takže, co potřebujete? Potřebujete znát polohu té policejní stanice, kterou mám tady na mapě. Jo, tady je. Tady teďka dávám ten target, kde tam dávám. Tak, a my už teda pojedeme, respektive poletíme, teda k té policejní stanici. Já jenom potřebuju, jo, to je dům toto. Tak, teďka profesionálně vystoupíme. Myslím, že se někde stala chyba. No to je jedno, my si tady vezmeme taxíka, pojď sem. Prosím tě, díky. Víte, jak on mi to auto aj dobrovolně dal? To je týpek, fakt tomu je týpek. Víte, ty profesionální skilly, jo. To je profesionální skill. To nemá jen tak někdo, chápete? To mám jenom já, takový skill. Uhni. Jak odletěl. Přední stanici. Sorry. Typek v pohodě. Typek docela je jako že v pohodě, ten to neřeší moc. Ten to má docela hodně v prdeli. tu závoru. Uhni. Díky. Tady můžem. Dobrý den, pane policajt. Jo, pardon, já jsem vás neviděl, a vy jste mě taky neviděl. Takže takhle, to je vykompenzované. Vy jste mě neviděl, já jsem vás neviděl. O, počkat, mám nápad. Počkat, tady ostřelíme, počkat, já si vezmu toto. Tady toto, tak. Já jsem profi sniper, jo, toto.
Počkat. Co je? To má vybuchnout, ne? OK, nebudem plýtvat drahocenou municí. Zajímavé. A hrám krásná písnička v autě. OK, úplně vánoční muzika. Já tam se dám aj nějakou trošku vánočnější. Třeba Jingle Bells nebo takhle. Prostě nějaký vánoční soundtrack. Tak jo, ale my co uděláme? Půjdeme na přepadení tady. Vezmeme si naše hezké fialové dildo do ruky. A já vám teďka ukážu, jak přepadnout pizzerku. To neumí opravdu jen tak někdo. To vím prostě jenom já, jo? Takže nejdříve, jo? První krok. Musíte přijít do pizzerky. Musíte si tady hezky vybrat ceník. A to uděláte tím, že si vezmete odstřelovačku, namíříte a kouknete si na ceník. Kolik co stojí, jo? Víte, že tady to mají drahé jak svině. Takže si vezmete zase svoje dildo. A tady se podívat na toho bezděláka, jo, ten, říkáte si, ten nemůže mít vůbec nic. Máte i pravdu, takže tady si takhle vezete, vezmete si hasicí přístroj, a teď tady tomu tomu typkovi, jo, opatrně, jo, víte to? Pocen, tak, a úplně, začnete mlátit, oni se zvednou, a budou si myslet jako co, jo, tak. Toho se musíte takhle zmlátit tím dildem, ho tak hezky profackujete, jo, musíte ho profackovat tím dildem, se tak i toho typka, jo, tak profackujete ho. A to je ten týpek, který není nic moc. Tak, takhle zase profackujete, jo, musíte to profackovat. Nakopnete mu trošku koule. Tak, a teďka postupně budete zabíjet na ty lidi, jo, samozřejmě lopatou. No. Jo, takhle ho mrdnete tou lopatou. Pojď sem. OK. Teďka je to docela dost zabugované. Tak, půjdete na toho bezďáka. Zažím, že mám vůbec nějaké prachy. To asi bude spíš tam od 18 let, proboha. Tak, a hele, hlavící přístroj, se hezky vezmete znova. A řeknete naschledanou a půjdete do prdele. A to jsem díl nejspíš budu vydávat 24. Nevím, kolika to je dneska, 23. asi. Tak už budou Vánoce, že jo, doufám, že se všichni těšíte. Jo, tady fialový zmrdí, jo, zajebete. Tak, ještě jednou pro jistotu. Vždycky jste musíte být jistí, že aj ten poslední parchant chcípl. Já myslím, že aj jo. Tak okay. Tady se musíme přijde štětka, jo? Pouliční štětka. Takže vy co uděláte? Vezmete... Čus. Tak, vezmeme si uzinu, protože to je úplně nejlepší. Pojď sem. Jsem trochu nevychtal, že jo? OK, půjdem na policejní stanici a ukážu vám teda ten docela dobrý hack. Protože víte, že já mám docela... hodně zbraní u sebe a jak je teda získat, no je to naprosto jednoduché. Ale přijďte, já mám napad. Co mě teďka úplně hrozně dobře napad, tak počkat. Uduš se ty svině, uduš se, jo. Díky. Vezmeme si sanitku, tady by měla být sanitka. A budeme zachraňovat lidské životy. Protože, že ano, karky sanitář. Ty jo. Jdem. Budeme zachraňovat lidské životy. Zrovna ten, co jsme teďka udělali, že jo? Tak, ještě je zajímavé, že tenhle ten, ta sanitka funguje na způsob taxíku, jo? Dashing through the snow in a one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all
Ty vole, to je v prdeli, to nedám. To je no, krvácí, já potřebuji resuscitátor. A jako říká s tou paní. By mě zajímalo, co s ní stane. Asi necháme ji umřít, jo. Necháme ji umřít. Takže jo, a teďka pojedeme do té policejní stanice a rozbombíme to tam úplně celé. Já vám třeba ukážu aj, jak najít dildo a tak. Jo, tady týpek ho teďka jde zatknout. Ty vole. Počkej, se tam můžu kouknout. Ne, to nejde. To je. Kdyby to nebylo tak zase debilní ovládání. O! Taky drift. Ne, jsem... Musím si ho postavit. O! Jak pán, hoši, jak pán jsem to zandal. Uhni, díky. O, počkej. Prachy. Prachy, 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 prachy si berem. Prachy si berem. Díky. Čus. Tak jo. Jdem teda tu policejní stanici. Kde bychom sice neměli co dělat, ale my tam aj přesto jdeme, protože víte co? Já jsem rebel. Dobrý den, pan policajt. Tak. Tady je brokovnice. Jo, oni mě neuvidí, že si ji beru, jo? Tak. A jakože nic, jo? Všechno jste vykradli. Oh, fuck. Ne? Jdu do hajzlu. Tak. Tady počkáme prostě, jo? Jsme... Triple kill. Ty jo. Ok, zkusíme mít pět hvězdíček. Dobrý. Shotgun skill, že to se vždycky hodí. Tak, čtyři hvězdičky. Tak kdyby jsme měli šest hvězdiček, bylo by to úplně nejlepší. Jo, se že u toho tak nějak moc nemluvím, jo. Ale dostávám tady docela teďka na prdel. A aby se vám dostali tyhle zbraně, tak vás musí zabít, jo. Čus. Tak, počkej, tady je zóna ta vesta? Ne, není, ok, takže půjdem do sprch. Ne, to bylo tam jinde. A tady teďka podle mě budou čekat. Tyhle parchanti. Já už mám málo životu, to je v prdeli. A už je slyším tady. Tak je, potřebujeme vestu, dobrý, máme vestu. A teď tady potřebujeme jakože... A už jdou. Tak, čus. Takhle se budeme postupně takhle budeme procházet. Tak, dobrý. Tak. Čus. Tak, znova jde. Čus. Jo, to je skvělý, toto, to je prostě. Tak, mám pořád 4. By jakože čekala i víc. A, počkej. Je rychle pryč, máme malo hapek. Máme malo hapek, serem na to. Zakvíme se skytarik. Tohle je dobrá pozice. Tak. Jednou mi střelil, já jsem v prdeli. Takže. Musíme se tady zakempit. Tak. Ale takhle, lepší je, aby... Ale víte, zůstaly mi ty zbraně a všechno, takže pohodka, takhle si třeba v GTAčku můžete nafarmit slušné zbraně. Každopádně já doufám, jestli vám dnešní speciální díl z Vánoc líbil, pokud ano, nezapomeňte hodit like a možná, že u dalšího videa z GTAčka, jestli se mi bude chtít, natočím další nějaký speciál, jo? Takže zatím čus.